Takže čau, já tě vítám u mého farlogu. Dneska jsme začali s Ječmen a byl jsem požádán, jestli bych to neuválel. Je neděle, kolikátý dneska je, pijeme si kolikátý je. Dneska je 29. března, neděle. A tak se zapřáme Cambridge, který máme tady za sebou. Tak. Ramena dolů. Musím se zvýšit ten. Máme si návěs nahoru, nádra, závěs nahoru. Tak, vrátce, z druhé strany to je to. Strana bude líp dělat. Kolega už od 10 hodin se je. Tu trošku ta věžka přiblíží. Asi kolik. Tak se zase tím jak to zalez. Trošku snížíme, no to nevadí. Už tomu vadí nebude. Tak. Hlavně aby to bylo v rovině nějak. Kdyby nebyly. Kdyby to nebylo nějak vysoko, nebo to musí být hezky rovně. Tak, to je ono. To je ono. Už jsme měli. Tady vidíme si malou řadu jedničku. Tak, zacvaknu to. Zabrzdíme si to hezky. Tak. Dáme dolů, dotáme nožičku. Čím to děláme úplně nahoru. Tak. Odjistíme si to hezky. A vyzvedneme také nahoru. Možná ale může být úplně takhle. Tak. Šup. Druhý čep. A zajistíme. Tak. Tak, máme dvě hrdice. Dáme se do černý. Jdeme na ovládání, na ovládání rozkládání. Nahoru dolů. To jsme měli, no a to je vlastně všechno. Tohle to. Můžeme. Jo, necháme ramena, necháme dole. Chtěl jsem ještě připomenout kanál Lukas Agro, který dělá fakt pěkný vlogy, pokud se chcete třeba přiučit něco, co se týče navigace nebo víc příslušenství, k čemu se já tady nedostanu, příprava setí, přihnojování a podobně, tak určitě naštivte jeho kanál, dám to do popisu. A určitě navštivte jeho kanál, protože se tam dozvíte mnoho informací nových, co jsem třeba co se hodí třeba mě. Takže určitě neváhejte, na ten kanál běžte. Tak, včera bylo hezký teplo, jsem byl fotit včera. Osmičku je Maseje a sedmičku Jirko. Bylo včera hezky, bylo ještě teplo a dneska jsem byl ještě fotit kálmoše s osumerkem. A druhý kámoš, co jezdí taky v tom podniku, tak kejdovali s Tatrama, dováželi kejdu k Exerionu, ale dneska už teda fouká jako ostrý studený vítr, a už fakt zima, no. A pak mi ještě teda volal vedoucí, že jestli bych nešel válet odpoledne, kam proč ne. Rozložíme Cambridge.
Tak jsou to 6 metry SMSka. Nějak výjimeček to musíme nějaká zvednout. Už to je nějaká pojistka. Vidíme, jak to nazvednu, jak se to odjistí. Takhle. A klidně to si můžu už položit dolů. Až se mi zbytečně ty vláce nezarely do toho, do země. A něco si s tím neproved, tak. Úplně až musím jít na kdyby se spíš to přepísknout takhle a hezky si to takhle položím. Z hydrauliky pístu, ten se takhle vyhodí. Šup. Tak. Takhle tak. A můžeme jet. Musíme prvé udělat normálně. Nebo jen dělat prvé souvratě, jak bych u nás dělal normálně. Ale jakož to ještě kolega nemá dosetý a navigaci nepoužíváme, tak abych mu tady nepřijel ten znamenák, který má, co tady má. Počkej, hodno to jo. Tak. A jedin kolem těch 10 většinou. Já jezdím, někdo možná jezdí víc, ale já jezdím kolem těch 10. Jak to jak jde teda, když je někde víc kamenního, tak si přizastavím, tak si zpomalím. Ale když je méně kamenního, tak to klidně jezdím se mi těch 12, jsem jezdil, že jak jde, no. Já nechci se skrz kamen jezdit rychle, protože pak se můžou poničit disky. No a tamhle už je jeden ulomený, už je z minula musí být. Takže pak to také dopadá, že se dost půlí. Což je nežádoucí samozřejmě. Hodíme to tam. Tak. Tak, doladíme si to. Tak. Už nahoru. Pak tam teda vynecháme ten, nebo jen to dělat, až do souvratí. Aby ten znamenák si nestratil. Ale uděláme to nějak do těch souvratí. Tak nějak k tomu znamenáku. Aby se mu to nestratilo. A až jak mu to zaválím, tak on ten znamenák ztratí a nemůže tam to poslední jetí dostat. Mák už zastal včera a v pátek už sel mák, takže ten je zastatej. V lese už to máme, nebo v tomhle jednom lese, co máme, tak už to máme taky skoro takřka hotový. Vlastně včera jsem byl, tak, že to má, znamená, tady ho má, jo. Takže podle toho, když to pak dojede, tak tam to uděláme, dobrá. Souvratě objezdíme nakonec. No, jsou nějaký šutříky. Tam nám objedeme, budeme zbytečně potom jezdit. Zbytečně potom, když tady ty kameny vyzbírám, budeme sbírat. Akorát člověk riskuje poškození těch válců. Což samozřejmě nechceme. Když se to třeba ještě válíme na GPSku, což je hrách, jetel, my tam máme ještě ječmen, někdo tam třeba může dát pšenici, cokoliv jinýho. Tak to válíme hladkýma válcema, protože tam, aby jsme co nejvíc ty kameny dají do země, protože to bude samozřejmě rotačkou. Což je nižší strniště než u kombajnu, třeba když se sklízí ječmen nebo pšenice. Tak aby tam bylo těch kamenů, aby se co nejvíc
zatlačil do té země, aby byla co nejmenší pravděpodobnost, že se poškodí, že to může zasáhnout rotačku potom. A poté poškození stroje a jiných věcí. Mají už vedle Enderlar, mají už zase ty OVS. Tady v pátek nebo ve čtvrtek. Tak počkej, tady mají znamenáček. To je fuk, já to udělám takhle tady. Tady to vezmu. Takhle, jo, tady je. Vidím ho. Tak, aby ho viděli von. I také třeba přes, když jsou nějaký díry, tak jedu pomalejc. Co to zbytečně, ne, to nedostává takový pecky zbytečně. Ty Cambridge, to je, je to škoda, aby to bylo, aby se to rozbilo prostě. Tak mě napadlo, že bychom si mohli nějaký otázky, které jsou často kladené, že bychom si mohli teda zopakovat. Takže družstvo, kde pracuji, tak je ZDO Krolička. Hospodaříme na cca 750 hektarech. Na Havlíčkobrodsku. Zabýváme se hlavně jak živočišnou, tak rostlinnou výrobou. Bioplynovou stanici nemáme. Máme pouze živočišnou. Takže hnojíme jak organikou, tak i průmyslovým hnojivem. Pokoušíme se co vyprodukovat co nejvíc hnoje, aby jsme tomu poli tomu dali co nejvíc zpátky. Vyvážíme očku a poté samozřejmě průmyslový hnojiva. Takže ta je asi všude klasika. Tak na čem já jezdím? Já jezdím na Holandu na 110, na tomu, který nejezdím teď. A primárně jezdím na manipulátoru GCB 540170 Agri Plus. Výjimečně se dostanu na Pumu, ale to je výjimečně maximálně nějaký odvoz, když kolega nemůže. Takže to není tak, že bych dělal tady všechno. Každý tady máme přidělený svoji mašinu. A o tu se víceméně každý stará. Aby jsme mu ten znamenák nezaváleli. Tak, další, co bylo vždycky často kladená otázka, kolik mi je let. Tak, je mi 22. Mám vystudovanou školu vysvětlené za oprava zemědělských strojů. Tříletý obor. Co pak tam bylo dále, musím se zamyslet. Počet krav to přesně neřeknu, to si přesně nepamatuju. Až tam moc nezavítám do té živočišný. Co pěstuje? Brambory, mák, pšenici, řepku, ječmen a kukuřici. Tyhle asi tyhle klasický plodiny. Jo. Ten mák je vždycky kolem těch 40 hektarů, v loni to teda bylo nějak cca 45 až 40 hektarů. Řepka se pohybuje kolem těch 100, 110. Pšenice je taky nějak kolem té stovky. Ječmen byl volný kolem 70. A pak jsou GPSky. To je kolem těch 30-40 plus nějaký obnovy, co se dělají. A kukuřice byla cca těch 60 hektarů. Že jak říkám, ale jsme malý podnik. Jsme malý podnik a hektary to možná trošku někdy ubydou. Ale tak máme furt nějakou tu svoji výměru, kterou obhospodařujeme.
skáče na koze. Tak si tady otočíme. Bude stačit, aby jsme si chtěli snadit tam a zpátky. Všude jinde už to jede v plným proudu všechno. Co se týče sedí, přípravy, všechno. Už to všude jede, u nás to tak nějak tak pomalu rozbíhá. Páč furt mrzlo. Tak ani nechtěl vedoucí set, zkusit, aby náhodou, kdyby to vylezlo, aby to nezmrzlo. Tak se do toho vylezlo až teď. A ještě již ve čtyřech to zkoušel připravovat. Tak to byly tam, kde svítí sluníčko třeba celý den pomalu, nebo za lesem, tak tam to bylo ještě přimrzlý, jak vítal ta zem, takže to bylo chvíli nic moc, ale teď už to vypadá, že to mohlo být dobrý. A doufám, že se nám ty videa full líběj. Byť asi toho nedostanete tolik, co se týče vysvětlování, protože na tomhle asi není co vysvětlovat. Už jsem vám k tomu více popsal. GPS navigaci na setí nemáme, ani na přípravu. Má jen na postřikovači navigaci. Takže u nás klasika znamená. A nebo jak bych říkal, už jezdím podle blatníku. Takže takhle nějak to je. No ale už to zase už se práší, už to jede. Ale ještě to není tak hrozný, že se nepráší tolik, že člověk neví kam jede, že by musel jít zastavovat, což už se taky stalo kolikrát. Napište mi do komentářů, jestli u vás, jestli sbíráte kamení, jakože ručně, anebo jestli jenom kivy, třeba kivy pekem, anebo jestli vůbec sbíráte, protože zase třeba na Moravě, nebo jak se jede na Čáslav, tak tam třeba vlastně ty kameny nemají tolik, takže tam potřeba sbírat není. A tady na Vysočině, tady by to bez toho nešlo. Tak mi to schválně napište do komentářů a napište, odkud schválně jste. Bych si třeba udělal takový přehled, jak to s těma kamenama je u vás třeba. A jestli na to používáte třeba nějakou speciální nějakou Wi-Fi kundaci třeba. Nebo jenom klasicky sbíráte duši, nebo jak už jsem předtím zmínil, s tím kivipekem, s tím sbíračem kamene. A i co u vás jsou za soupravy na setí, nebo příprava, tak mi to určitě dejte do komentářů, já se na to přečtu. Chci se tomu začít víc věnovat, těm komentářům, protože na to tolik není čas, zanedbával jsem to. Za co se omlouvám a pokusím se to zlepšit. Ticho rádio, ticho, ticho. Nebo budou autorský práva. A víš, co pak to znamená? Tak moc, tak moc. Tak, mají pomalinku půlku hotovou. No, ještě pomalinku ne, ale nebude dlouho trávu mít půlku hotovou. Autávka. Už neděláme furt dokola, už nejezdím potom, abych to nefurt, když je foto potom nejezdil, tak to uděláme, jakož tohle má docela velký rate, tak to zvládne se hezky otočit takhle. Šup, šup, a ještě bych navigaci udělal, bych tutut a už by to jelo, tvrdál. Už to bude pomalu hotový. Zjistili jsme, že antenu mám jaksi úplně jenom na prd.
takže to bude muset vyřešit jinak. Ten držák, co tam mám, tak to prostě nepřekostří. Brýle mi spadly super. Tak, takže spadnou. Takže to má anténa, tu budu muset předělat, asi dám jí sem, asi jak mám vajáky, já si tam navářím nějakou pásovinku ještě, abych tam tu přimontoval, aby to bylo ještě líp ukostřený. Natáhlo se nám trošku, ochladilo se jak to, fouká studený vítr. Tady jak je ten kopeček, tam je vždycky nejvíc kamenního, tam musíme pak opatrnit s těma Cambridgema, aby jsme je nějak nepoškodili zbytečně. O, teď je z nich 14,6, 14,2. Už možná trošku upravíme na 14. Kolega dosypá další odrůdu, bude dělat výsevek. Tak. A jak to, jak vy dodržujete karanténu, nebo taky musíte chodit do práce? A nebo jste doma, protože chodíte do školy, nebo jste na brigádě někde? Napište mi to do komentářů. Pozor, agronom přijel. Všichni pryč. A vlastně dneska do válců tohle, myslím, že to bude asi všechno. No. Tady se rochnilo nějaký čuje. A to nebyl já na loukách, moc nejezdím maximálně. Když se vláčej. Pro někoho smykujou, no, taky říkáme smykujeme louky. To uvidíme, jestli budeme vlny, jsem smykoval louky. Ale uvidíme, jak letos. To se uvidí. Malinku, šup. To zám hezky zaboří do země, ten kamen. Kouka, tady další. Tě akorát spolu vyhnu, aby to nešlo na kolo. Ne, člověk nikdy neví, jak to může, co to může s tím kolem udělat. A měnit kolo se mi fakt nechce. No, on vlastně náhradní jiný není, takže mě nesmí píchnout prostě. Tak. Tady ten kopeček ještě a pak ještě mám tam kousek. Tak. Tady vždycky si člověk smlsne, když sbírá kamení tady. Tady vždycky něco tady. Kdybyste chtěli někdo nakázat, tak si se dojdete nasbírat. Tady toho je tři. Je tady toho hodně prostě, no. Vždycky tady, pak ještě tam nahoře na tom kopečku. Za ty roky člověk trošku ví, kde jsou ty kameny. Tak. No asi nějaký loď, pane kvík. Tak. Vezmeme to do pravíčka. Thank you.
sezóna, no už to pojede. Zase jsem to byla za chvilku po brambory, no ještě. Ještě mám mít teda namíchanou směsku. Tu ještě musíme namíchat. To myslím, že budeme míchat i v týdnu, si myslím. Bude taky. Máme návěs, do toho se nasype. Jak to bylo? Přesně není jak ta směs. Jeden vák hrachu a buď půlka lžíce ječmene nebo jak tak, a nějak se to takhle furt mixuje. Teď přesnou dávku nevím, ale a pak to sypeme dodál do toho do novýho vaku. A takhle my si děláme směs. Pohoda. Tady budeme chodit sbírat, takže to se sbíráme. Pane pomalinku. Budeme mít za sebou. Je to cinka, ty kameny. Tak jo, máme poslední jetí. Myslel jsem si, že jako budu končit, ale ne. Ještě ho 8 hektarů, co tady začal, co se. Tak ještě prý musím doválet. Tak si akorát skočím do dílny pro něco a pojedu dál. Tady uděláme poslední výchu tady tou. Tak se nám zatáhlo, kurník. Zima jak to, jak v Rusku. Tak. Nějaký film, jak by to chtělo, asi si jde pro ovladač. Jo jo. Pa pa ra ra ra. Je tady 12 hektarů. A to, co jsme váleli, to má 12. A to, co, jak jsem říkal, co pojedu ještě válet, tak to má 8. Včera, jak jsem byl fotit do Sirmerko, s touhle úlem keňáckou sečkou, tak sel a najednou jel tam na prázdno zpátky na zemenách, tam a furt mi to nedocházelo, proč? Tak jsem se ještě prostě zamyslel a říkám, no jo, vlastně tam 30 hektarový pole, že musíš mít mezi nima nějaký určitý pás, že nesmíš mít pole víc než 30 hektarů. Tak mi to vlastně pak došlo, že jo. Tady na Vysočině to je celkem dost. My máme jedno pole teda takový, to má kolik, 55 nebo 60 hektarů a taky je rozdělený. Takže tady více než 30 hektarů nás neuvidíte. Jako jsou v celku, ale musíš tam vymezit tím pruh něčeho prostě. Nesmí tam být celý pole stejnýho. Jakože souvislý, musíš tam mít nějakou něco mezi tím. Počkej, já jsem mohl možná tady, tam je mokro určitě. Tady dělám kole. Se složenýma válcema už tady sjedu. Takže. Složíme válce. Já si hodím vždycky takhle. Malou řadu. Postavit. Tak, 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 postavit. Tak
chceš, odběr, like, komentář, sdílej to i na Instagramu, sdílej, když ten dáš, když mě označíš, dávej zvoneček, ať tě neutečí žádný nový video a u dalšího fanouku zdar.